Já jsem TheJoy.cz a chtěl bych vám ukázat můj hotel. Není nic moc, ale doufám, že se vám bude líbit. Tady je stoleček. Takový pracovní stoleček. Jídelní stoleček dohromady. S židličkama. Předem omlouvám se za lagy. Snad se to moc nelaguje. Tady mám takovou menší knihovničku. No, to bylo první patro. Zajdem si do druhého patra. A tady máme postýlku. Špatně. Tady mám postýlku. Vidíte postýlku. A tady máme takový jako, že takovou, no prostě tady se peče a všechno různě. A pak poslední patro, tady zatím nic nemám. Mohli byste mi napsat nápady, který bych jako tam mohl přidat. Já vůbec nevím, co tam mám jako udělat. A ještě půda. V té nic není, ale tam tady na půdě odtaď se skáče. Ne bungee jumping, to by ani nešlo. Ale do bazénu si skočíme. Ping. No, pěkný bazén. Já jsem dělal takovou ukázku, jakože už předtím, jakože náš svět. Tenhle svět je jako můj a mojí sestry, teda ona to chtěla hrát, ale to má, nevím, jestli to je vidět, ne, není. Tam má na druhé straně tam něco a já se s váma pro dnešek loučím. Doufám, že se vám můj hotel líbil. Tak čau.